Shotgun Festival. První týden září se u koupaliště Kristýna v Rádku nad Nisou konal festival elektronické hudby. Tento festival se zaměřuje převážně na drum and bass, jungle, dub, deep a house. Představili se domácí i zahraniční DJs. Daniel je pořadatelem tohoto hudebního festivalu. Dane, já tě zdravím, pověs nám, co to je za festival, o co jde vůbec? Dobrý den nebo dobrý večer, já bych Shotgun představil krátce, fungujeme asi cca 10 let s přestávkou, jedno byly povodně, jednou nebylo místo v kalendáři na náš festival, je to zhruba 7. ročník, když to počítám s těma noucečetněma. Je to široký průřez hudebním spektrem hudby, od alternativních stylů jako je dubstep, já nevím, garage, tlustep až po klasický drum bassový pódium, který asi táhne celý festival. Nebylo by to tak, že bychom měli drum and bass nejradši, ale rozhodně je to asi nejkomerčnější styl, který u nás v republice je známý. Lidi na něj prostě chodí, takže se snažíme nabalit kvalitní drum and bassový line a pak tomu udělat něco, co v republice není úplně normální nebo co se jen tak nevidí. Snažíme se vozit zajímavý jména z Německa, z Belgie, z Ameriky. Zatím se nám to daří, dnešní večer by to mělo být příkladem. Festival vždycky probíhá, dejme tomu první víkend září, je taky třeba nějaká jeho indoorová zimní taky obdoba? No, to je úplně samý vznik toho festivalu, my jsme začali jako outdoorový festival. První byl v hradeckých motokárách, v obrovských halách, druhý ročník byl posléze, myslím, že v novorecenčních lázních v Liberci. Celý ten formát se změnil, protože jsme zjistili, že být zavřený v jakýkoliv hale, ať je super nebo jiný prostor, je sice fajn, ale ta venkovní atmosféra se nedá zaměnit. Je to prostě úplně něco originálního a asi myslím, že nejlepší na prezentaci té hudby. Nebyl problém třeba s nadměrnou hlučností? Jak se na to lidi zvykají za ty roky? To je otázka, která mě doprovází asi těch 10 let. Samozřejmě já jsem musel 10 let dokazovat, že to není žádný free techno, že to není žádná sranda pro lidi, kteří se chodí jen tak bavit na louku. My jsme vždycky šli tou cestou, že to bylo nízký stupný. I dneska v roce 2011 jsme oproti jiným festivalům dimenzní úplně jinde. Máme stupný pod 500, na jeden den i pod 300. Je to všechno tak, že se snažíme věci hodně financovat z grantů, pomocí partnerů jiných vazeb na Evropskou unii nebo jiný, jako Liberický kraj a podobně. Jaká je návštěvnost tohle festivalu průměrně třeba? Průměrně, když to vezmu, chodí tak 1000 na den. Byly ročníky, kdy nám chodilo 15 i víc, ale to je otázka spíš na českou kulturu a na český podnebí nebo podhoubí hudební. U nás lidi nejsou posluchači, u nás jsou lidi jako trochu ovce, takže ono to je jako nahoru dolů stylově. U nás jsou permanentně profláklý styly, trends, drum and bass, takovýhle housey. U nás se lidi jako nějakým způsobem nedají jako říct, nebo člověk je těžko vychovává, takhle každý promoter je svým způsobem učitel, vede ty lidi nějakým způsobem, určuje jim, co by tam mohli slyšet, co by tam mohli zažít. A myslím si, že právě na to je český publikum hodně špatný, protože se snažíme být tou alternativou. Určitě záleží na tom počasí. Jo. Ty jsi zmiňoval právě, že loni počasí nepřálo, Libereckým krajem proběhly bleskové povodně. Konal se ten festival loni nebo v jaký podobě? Loni se ten samotný festival úplně celý zrušil. Vlastně 8. srpna polovina z naší organizační party nebo crew byla zasažena osobně tou půdou. Já osobně jsem měl u rodičů v bytě nebo v baráku metr a půl vody zničený, zahrady, garáže, auta plavaly. Bylo to šílený. Samotnou Kristýnu to poznamenalo tím, že se protrhla hráz a vlastně ta rekreační část toho pobytu těch našich klientů nebo party people se s tím zkomplikovala. Nemohli bychom poskytnout ten 100% servis, proto ten loňský ročník úplně byl zrušený. A asi 14 dnů po tom termínu se nám podařilo dohromady dát jakýsi torzo line-upu v rámci benefice, která měla jakoby lidem dát trochu jakoby lepší šanci nebo vidění po těch povodních. Hodně lidí z města a regionu se sem sjelo, ale samotná ta akce neměla nějaký mega kladný dopad. Tak letos je to určitě lepší.
Pověz mi, zveš sem domácí scénu nebo taky třeba i hosty ze zahraničí? No, nějaký producenty DJ? No, rozhodně. My jsme kdysi začali na tom českým line-upu, ale na to se nabalujou různí naše, jak tomu říkám, influence, ovlivňovací záležitosti. Každý z nás čerpá z nějakého hudebního stylu, má oblíbeného DJ, producenta, zpěváka. A to, jelikož všichni skoro hrajeme z té produkční party, to tam z toho hrozně odvíjíme. Samozřejmě už několik, možná 5-6 let tvoříme line-up pomocí těch zahraničních jmen. Nebojím se říct těch světových, jenom dnešní line-up, celý workshop label Casemos, Low Tech Life, nebo Eventuel, John B na velký stage, což je ikona drum bassový hudby. Tak asi to mluví za to, že jsme, že jdeme i tím komerčnějším směrem, ale co je dneska komerční, že jo? Vždycky je něco populárnější, je něco míň. My se snažíme předníst takový určitý spektrum té hudby. Není to nikdy daný, že by na ten jedný stage jel opravdu temný drum bass celou noc, je takový opravdu široký spektrum hudby. Určitě se ten festival tady jakoby za ty roky určitě posunul. Máš nějakou vizi, kam až bys to chtěl dotáhnout? Nevím, jestli v té komerčnosti, návštěvnosti nebo v interpretech. Se sedí, že tam je přijel můj kolega, který to se mnou dělá, tak máme před každým shotgunem strašně moc nápadů a optimismu. Po festivalu už si říkáme, že nikdy nic neuděláme, i když je to posledních 5 let neprodělečný a je to vlastně pozitivní ohlas, ale víš co, stárneš, měníš se, posloucháš něco jiného. Jednou bych chtěl udělat festival, kam přijede Fortet, Bonobo, Jaga Jazzist. Chtěl bych jako dělat party s hudbou, která mi hraje v iPodu, kterou nehraju DJ, jako DJ ráno v 6 na After nebo na podobných mejdanech. Nevím, mám rád to i to. Je těžký to prodat. Asi je těžký to prodat v České republice, kde bych žil za hranicema, kam sem jezdí minimálně 30% návštěvníků, tak bych to mohl udělat bez problémů. Tam ty lidi se nebojí poslouchat a zaplatit za to. U nás je to bohužel jiný. Je to tak, snad se to zlepší. Já ti moc krát děkuju a přeju teda, ať ten festival šlape vlastně i v těch dalších letech. Díky moc. Mám za možnost se prezentovat a užijte si festival. Díky.